Vernisáží fotografií motocyklu Yamaha R1 z historie i současnosti zahájil prodej této naprosté novinky dealer motocyklů Yamaha na Litoměřicku, společnost KISS Plus. Hlavním lákadlem byly cestovatelské snímky holandského nadšence a dobrodruha Siaka Lukasena. Ten na své R1 se dokázal objet zeměkouli, motocykl zahrabal v pouštním písku i téměř utopil v jihovýchodní Asii. Neméně zajímavé byly také závodní i civilní fotografie. Na výstavu je zapůjčili fotografové Tomáš Mysliveček a Vláďa Rejda z motoristického serveru Motorkáři.cz a Petr Štola ze serveru moto-racing.cz. Ten poskytl fotografie z posledního závodu superbajků, který se jel o minulém víkendu v Kataru. Soukromé fotografie poskytli majitelé R1 z našeho okolí. Hlavním bodem večera bylo představení nového modelu R1 pro letošní rok. Nová generace IZF R1 je doslova nabitá nejnovějšími technologiemi a nový model se opět přiblížil vítěznému stroji seriálu MotoGP speciálu M1. Po představení pořádající firmy a shlédnutí krátkého informačního shotu se slova ujal spolumajitel firmy KISS Plus Libor Hanzal a vyzval svého dlouholetého kamaráda a majitele staršího modelu R1 pana Mervarta, aby letošní novinku nastartoval a umožnil tak přítomným poslechnout si zvuk tohoto stroje. Po hlavní části programu využili návštěvníci vernisáže možnost prohlédnout si také další nové modely Yamahy pro letošní rok i shlédnout vlajkovou loď Yamahy motocykl V-Max. Všechny vystavené motocykly si mohli zájemci takzvaně osedlat a nechybělo ani téměř povinné fotografování. To byla atrakce především pro děti, které si odnesly snímky čoprů, supersportovních motorek i fotografie představovaných novinek. Vynikající občerstvení připravili studenti a studentky integrované střední školy v Litoměřicích pod vedením Jany Pletichové. Slavnostní večer současně zahájil soutěžní týden, ve kterém může jeden šťastlivec z České republiky získat slevu 100% na motocykl zakoupený v týdnu od 19. do 27. března. V každém ze 13 dílerství pak získá jeden účastník slavnostního večera VIP vstupenku na závod MotoGP v Brně. První výherci, kteří si drobné dárky odnesli hned, byli známi již během večera. Libor Hanzal za společnost KISS Plus vylosoval 7 výherců drobných cen od triček po víkendové zapůjčení předváděcích motocyklů. Výstava fotografií Valentina Rossiho na jeho stroji Yamaha IZF M1 ze seriálu MotoGP, fotek zachycujících Yamahu R1 na všech světových okruzích a snímky Bena Spiese a Toma Sykese na nové R1 z Kataru bude v prodejně KISS Plus otevřena veřejnosti až do poloviny dubna.